Čtvrtá kapitola. Jaké jsou charakteristiky učitelů božích? Za prvé. Co se týče vnějších rysů, učitelé boží si nejsou vůbec podobní. Očím těla se boží učitelé nejeví stejně. Pocházejí z nejrůznějších prostředí, jejich zkušenosti ve světě se značně liší a jejich vnější osobnosti jsou zcela odlišné. V počátečních fázích svého působení jako učitelé boží ještě nezískali hlubší charakteristiky, které z nich učiní to, čím jsou. Bůh dává svým učitelům výjimečné dary, protože mají výjimečnou úlohu v jeho plánu pokání. Výjimečnost těchto darů je samozřejmě jen dočasná. Jsou vloženy do času jako prostředek vedoucí z času. Tyto dary zrozené ve svatém vztahu, na který je zaměřena situace učení a učení se stává charakteristickým znakem všech učitelů božích, kteří pokročili ve svém vlastním učení. Z tohoto hlediska jsou všichni stejní. Za druhé. Všechny rozdíly mezi božími syny jsou dočasné. Přesto však lze říci, že pokročilí učitelé boží mají v čase následující charakteristické vlastnosti. Důvěra. Za prvé, toto je základ, na kterém spočívá jejich schopnost naplnit svou funkci. Vnímání je výsledkem učení se. Vnímání vlastně je učení se, protože příčina a následek nejsou nikdy oddělené. Učitelé boží mají důvěru ve svět, protože se naučili, že mu nevládnou zákony, které svět vytvořil. Vládne mu moc, která je v nich, ale nepochází z nich. Právě tato moc všechno chrání. Právě skrze tuto moc pohlížejí učitelé boží na svět, jemuž bylo odpuštěno. Za druhé, jakmile někdo tuto moc jednou zažije, není možné, aby opět důvěřoval své vlastní nepatrné síle. Kdo by se pokoušel létat s malými křídly v rapce, když mu byla dána mocná síla orla? Kdo by zakládal svou víru na chatrných nabídkách ega, když jsou mu předloženy boží dary? Co to je, co je vede k této proměně? Za A. Rozvíjení důvěry. Za třetí. Za prvé, učitelé boží musí projít něčím, co lze nazvat obdobím odčinění. Nemusí to být bolestivé, ale je to tak většinou prožíváno. Vypadá to, jako by jim někdo něco bral, a málo kdy zpočátku chápou, že pouze poznávají, že toto něco postrádá hodnotu. Může někdo vnímat, že něco nemá hodnotu, pokud není v pozici, kdy vidí věci v jiném světle? V tomto bodě ještě není schopen úplné vnitřní proměny. A tak plán někdy volá po změnách toho, co se zdá být vnějšími okolnostmi. Tyto změny vždy pomáhají. Když učitel boží ve svém učení dojde až sem, postupuje do druhé fáze. Za čtvrté. Za další.
Učitel Boží musí projít obdobím třídění. To je vždy poněkud obtížné, protože vzhledem k tomu, že se naučil, že změny v jeho životě jsou vždy prospěšné, musí nyní o všech věcech rozhodovat podle toho, zda této prospěšnosti napomáhají nebo ji omezují. Shledá, že mnohé, ne-li většina z toho, čeho si dříve cenil, pouze překáží jeho schopnosti přenést, co se naučil, do nových situací, tak, jak přicházejí. Jelikož si cenil něčeho, co je ve skutečnosti bezcenné, nezobecní lekci, protože se bojí, že něco ztratí, nebo bude muset něco obětovat. Pochopit, že všechny věci, události, setkání a okolnosti jsou užitečné, vyžaduje mnoho učení. Pouze do té míry, do jaké jsou tyto věci užitečné, by jim měla v tomto světě iluzí být poskytnuta odpovídající míra skutečnosti. Slovo hodnota se nevztahuje na nic jiného. Za páté. Třetí fáze, kterou musí učitel Boží projít, může být nazvána obdobím vzdávání se. Je-li toto interpretováno jako vzdávání se žádoucího, plodí to obrovský konflikt. Jen málo učitelů Božích zcela unikne těmto nesnázím. Nemá však smysl třídit cenné od bezcenného, pokud nebude podniknut další zřejmý krok. Proto v tomto přechodném období může snadno dojít k tomu, že učitel Boží cítí, že je po něm požadováno, aby ve prospěch pravdy obětoval to, co je v jeho nejlepším zájmu. Ještě si zcela neuvědomil, jak naprosto nemožný by byl takový požadavek. To se může naučit pouze tehdy, když se opravdu vzdává toho, co je bezcenné. Tak se naučí, že tam, kde očekával zármutek, nachází veselou bezstarostnost, a tam, kde si myslel, že po něm bylo něco požadováno, nachází dar, který mu byl věnován. Za šesté. Nyní přichází období ustálení. Je to klidná doba, v níž učitel Boží chvíli odpočívá v přiměřeném míru. Nyní upevňuje to, co se naučil. Nyní začíná vidět hodnotu toho, co se naučil, pro zobecnění. Tento potenciál zobecňovat je doslova ohromující. A učitel Boží se nyní nachází v takovém bodu svého vývoje, že v něm vidí svou úplnou cestu ven. Vzdej se toho, co nechceš, a ponechej si to, co chceš. Jak jednoduché je to, co je zřejmé, a jak snadné je to vykonat. Učitel Boží toto období oddechu potřebuje. Ještě nedošel tak daleko, jak si myslí. Když je však připraven pokračovat, má po svém boku mocné společníky. Nyní chvíli odpočívá a shromažďuje je před další cestou. Odtud nepůjde sám. Za sedmé. Další fází je v skutku období znepokojení. Nyní musí učitel Boží pochopit, že opravdu nevěděl, co je cenné a co je bezcenné. Vše, co se ve skutečnosti dosud naučil, je,
že nechce to, co je bezcenné, a chce to, co je cenné. Jeho vlastní třídění, které ho mělo naučit rozdílům, postrádalo smysl. Myšlenka obětování, tak ústřední v jeho vlastním myšlenkovém systému, mu znemožnila hodnotit. Myslel si, že se učí ochotu, ale nyní vidí, že neví, k čemu ochota je. Nyní musí dosáhnout stavu, který může být po velmi, velmi dlouhou dobu nedosažitelný. Musí se naučit odložit veškeré souzení a ptát se, co opravdu a za všech okolností chce. Kdyby nebyl každý krok tímto směrem tak mocně podporován, bylo by to opravdu těžké. Za osmé. Nakonec přichází období dosažení. Právě v tomto období se učení upevní. Nyní se to, co se dříve jevilo jako pouhá zdání, stává hmatatelným přínosem, na který se lze spolehnout ve všech stavech nouze, stejně jako v obdobích klidu. Důsledkem je v skutku klid, který je výsledkem poctivého učení, důslednosti myšlení a úplného zobecnění. Je to fáze skutečného míru, neboť zde se plně odráží stav nebe. Odtud je cesta do nebe otevřená a snadná. Nebe je vlastně tady. Kdo by kam chodil, když mír mysli je již úplný? Kdo by se snažil vyměnit klid za něco více žádoucího? Může být něco více žádoucí, než právě klid? Poctivost. Za prvé. Všechny další vlastnosti učitelů božích spočívají na důvěře. Jestliže je dosaženo důvěry, ostatní vlastnosti nutně následují. Pouze ti, kdo důvěřují, si mohou dovolit být poctiví, neboť jen oni vidí hodnotu poctivosti. Poctivost se nevztahuje jen na to, co říkáš. Tento výraz vlastně znamená konzistentnost. Nic, co říkáš, není v rozporu s tím, co si myslíš nebo co děláš. Žádná myšlenka neodporuje jiné myšlence. Žádný čin není v rozporu s tvým slovem a žádné slovo nepostrádá soulad s jiným slovem. Takoví jsou ti, kdo jsou opravdu poctiví. Na žádné úrovni nejsou v konfliktu sami se sebou. Proto nemohou být v konfliktu s kýmkoliv nebo s čímkoliv. Za druhé. Mír v mysli, který prožívají pokročilí učitelé boží, je z větší části důsledkem jejich naprosté poctivosti. K válce vede pouze přání klamat. Nikdo, kdo je jedno sám se sebou, nemůže konflikt ani pochopit. Konflikt je nevyhnutelným následkem sebeklamu. A sebeklam znamená nepoctivost. Pro učitele božího není nic těžkým úkolem. Těžký úkol předpokládá přítomnost pochyb a důvěra, v níž spolehlivě spočívají učitelé boží, pochybnosti vylučuje. Proto musí učitelé boží uspět. Jsou v tom, stejně jako ve všem ostatním, poctiví. Mohou jedině uspět, neboť nikdy nevykonávají svou vůli sami. Rozhodují za všechno lidstvo,
za celý svět a vše v něm, za to, co je za všemi zdáními neměné a nezměnitelné, a za Božího Syna a jeho Stvořitele. Jak by mohli neuspět? Rozhodují se v naprosté poctivosti a jsou si svou volbou jisti, stejně jako si jsou jisti sami sebou. Tolerance. Za prvé, učitelé Boží nesoudí. Soudit znamená být nepoctivý, neboť soudit znamená zaujmout postavení, které nemáš. Souzení není možné bez sebeklamu. Souzení naznačuje, že se zklamal ve svých bratrech. Jak by ses pak nemohl zklamat v sobě? Souzení naznačuje, že se nedostává důvěry, přičemž důvěra zůstává základním kamenem celého myšlenkového systému Božího učitele. Pokud se ztratí, je ztraceno veškeré jeho učení. Bez souzení je však stejně přijatelné, neboť mohl by snad někdo soudit jinak? Bez souzení jsou všichni lidé bratři, neboť existuje snad někdo, kdo stojí stranou. Souzení ničí poctivost a otřásá důvěrou. Žádný učitel Boží nemůže soudit a doufat, že se tím učí. Vlídnost. Za prvé, ubližování není u učitelů Božích možné. Nemohou ublížit, ani nemůže být ublíženo jim. Zraňování je výsledkem souzení. Je to nepoctivý čin, který následuje po nepoctivé myšlence. Je to rozsudek o bratrově vině a proto i nad sebou samým. Je to konec míru a odmítnutí se učit. Ukazuje nepřítomnost Boží učební osnovy a její nahrazení nepříčetností. Každý učitel Boží se musí naučit, a to v poměrně brzké fázi svého výcviku, že když zraňuje, svoji funkci si vůbec neuvědomuje. Zraňování ho zmate, vyděsí, rozhněvá a učiní ho podezíravým. Zraňování znemožní, aby se naučil lekce Ducha Svatého. Boží učitele neslyší vůbec nikdo, kromě těch, kdo si uvědomují, že zraňováním nelze vlastně dosáhnout ničeho. Zraňováním nemůže nikdo nic získat. Za druhé. Proto jsou učitelé Boží naprosto vlídní. Potřebují sílu vlídnosti, neboť právě ona usnadňuje funkci spásy. U těch, kdo chtějí zraňovat, vlídnost není možná. U těch, pro něž zraňování postrádá smysl, je jen přirozená. Má pro ty, kdo mají zdravou mysl, smysl jiná volba? Kdo by si vybral peklo, když vidí cestu do nebe? Kdo by si namísto nevyčerpatelné, všezahrnující a neomezené síly vlídnosti vybral slabost, která nutně vyplývá ze zraňování? Moc učitelů Božích spočívá v jejich vlídnosti, neboť pochopili, že jejich zlé myšlenky nepocházejí od Božího Syna, ani od jeho Stvořitele. Tak spojili své myšlenky s tím, jenž je jejich zdrojem. A tak jejich vůle, která vždy byla vlastní vůlí Boha, může být svobodně sama sebou. Radost. Za prvé,
Radost je nevyhnutelným výsledkem vlídnosti. Vlídnost znamená, že strach nyní není možný. A co by tedy mohlo být překážkou radosti? Otevřené ruce vlídnosti jsou vždy naplněny. Ti, kdo jsou vlídní, nemají žádnou bolest. Nemohou trpět. Proč by se neradovali? Jsou si jisti, že jsou milováni a jsou zaručeni v bezpečí. Radost provází vlídnost stejně jistě, jako zármutek jde ruku v ruce s útokem. Učitelé Boží důvěřují Bohu. Jsou si jisti, že jeho učitel kráčí před nimi a zajišťuje, aby jim nechyba. Jsou si jisti, že jeho učitel kráčí před nimi a zajišťuje, že jim nebude ublíženo. Mají jeho dary a jdou jeho cestou, protože hlas, kterým mluví za Boha, je ve všem vede. Radost je jejich písní díku. Také Kristus na ně zhlíží z díky. Potřebuje je stejně, jako oni potřebují jeho. Jak radostné je sdílet účel spásy. Bezbranost. Za prvé. Učitelé Boží se naučili, jak být prostí. Nemají sny, které potřebují být bráněny před pravdou. Nesnaží se vytvořit sami sebe. Jejich radost pramení z toho, že pochopili, kdo je stvořil. Potřebuje to, co stvořil Bůh, o obranu. Nikdo se nemůže stát pokročilým učitelem Božím, pokud plně nechápe, že obrany jsou jen pošetilí strážci šílených iluzí. Čím je sen grotesknější, tím strašnější a mocnější se zdá být jeho obrana. Když však učitel Boží konečně souhlasí, že pohledne za ně, zjistí, že tam nic nebylo. Zpočátku jen pomalu dovoluje, aby se mu otevřeli oči. Jak ale jeho důvěra roste, učí se rychleji. To, co přichází po odložení obrany, není nebezpečné. Je to bezpečí, je to mír, je to radost, je to Bůh. Štědrost. Za prvé. Výraz štědrost má pro učitele Božího zvláštní význam. Není to obvyklý význam tohoto slova. Je to význam, kterému je třeba se naučit, a to velmi pečlivě. Stejně jako všechny ostatní vlastnosti učitelů Božích, i tato nakonec spočívá na důvěře, neboť bez důvěry nemůže být nikdo v pravém slova smyslu štědrý. Pro svět štědrost znamená dávání, ve smyslu vzdávání se. Pro učitele Boží štědrost znamená dávat, aby si ponechal. Bylo to zdůrazňováno v textové části i v praktických cvičeních, ale je to myšlenka, která je myšlení světa možná vzdálenější než mnoho jiných myšlenek naší učební osnovy. Větší zvláštnost této myšlenky spočívá jen v tom, že je očividným opakem myšlení světa. Vyjádřeno co nejjasněji a na té nejjednodušší úrovni. Toto slovo znamená pro učitele Boží a pro svět přesný opak. Za druhé. Učitel Boží je štědrý, protože to vyplývá ze zájmu jeho já. Nevztahuje se to však na já, o kterém mluví svět. Učitel Boží nechce nic, co nemůže dávat, neboť si uvědomuje, že by to pro něho bylo z povahy věci bezcenné. Proč by to měl chtít? Mohl by kvůli tomu jedině ztratit, nic by nezískal. Proto tedy nevyhledává nic, co by si mohl ponechat pouze on,
neboť by to znamenalo zaručenou ztrátu. On nechce trpět. Proč by měl sám sobě způsobovat bolest? Chce si ale pro sebe ponechat vše, co pochází od Boha a co je proto určeno jeho synovi. To je to, co mu patří. To může dávat s opravdovou štědrostí a zároveň si to navždy zachovat pro sebe. Trpělivost. Za prvé, ti, kdo si jsou jistí výsledkem, si mohou dovolit čekat a mohou čekat bez úzkosti. Trpělivost je pro Božího učitele přirozenou vlastností. Vidí jen jistý výsledek, o němž možná ještě neví, kdy se dostaví, ale nepochybuje o tom, že se tak stane. Čas bude správný stejně jako odpověď. To platí o všem, co se děje nyní, i o tom, co se stane v budoucnu. Minulost také neobsahovala žádné chyby, nic, co by nesloužilo ku prospěchu světa, stejně jako toho, komu se ona věc zdánlivě udála. Možná to učitel Boží tehdy nepochopil. Přesto je ochoten znovu zvážit všechna svá minulá rozhodnutí, pokud někomu působí bolest. Trpělivost je přirozená pro ty, kdo důvěřují. Jelikož si jsou jisti konečnou interpretací všech věcí v čase, žádný výsledek, který již vidí nebo teprve uvidí, v nich nemůže vyvolat strach. Věrnost. Za prvé, míra věrnosti učitele Božího je měřítkem jeho pokroku v učební osnově. Upřednostňuje ještě některé aspekty svého života, aby je zahrnul do svého učení, zatímco ostatní opomíjí. Pokud ano, pak je jeho pokrok omezen a jeho důvěra nemá ještě pevné základy. Věrnost je důvěra učitele Božího ve slovo Boží, že napraví všechny věci, nikoli jen některé, ale všechny. Jeho věrnost většinou začíná tím, že se vztahuje jen na některé problémy a po určitý čas zůstává pečlivě vymezena. Vzdát se všech problémů pro jednu odpověď znamená zcela obrátit myšlení světa. A jedině to je věrnost. Nic jiného si toto jméno nezaslouží. Každý stupeň, jakkoliv nepatrný, však stojí za to, aby ho bylo dosaženo. Připravenost, jak je poznamenáno v textu, neznamená zvládnutí. Za druhé, skutečná věrnost nicméně nekolísá. Díky tomu, že je neochvějná, je plná důvěry. Díky tomu, že je založená na nepojácnosti, se vyznačuje vlídností. Díky tomu, že si je jistá, je radostná. Díky tomu, že je důvěřivá, je tolerantní. Věrnost v sobě tedy spojuje ostatní vlastnosti učitelů Božích. Znamená přijetí slova Božího a jeho definice Syna Božího. Právě k ním vždy směřuje věrnost v pravém smyslu toho slova. Hledí směrem k ním a hledá, dokud nenajde. S věrností je přirozeně spojena bezbranost a její podmínkou je radost. A když najde, spočine v tiché jistotě jen na tom, čemu záleží všechna věrnost. Stav otevřené mysli.
Za prvé, ústřední význam stavu otevřené mysli, který je snad poslední vlastností, již učitel Boží získá, je snadno pochopitelný, když si uvědomíme vztah stavu otevřené mysli k odpuštění. Stav otevřené mysli přichází se zanecháním souzení. Stejně jako souzení uzavírá mysl před Božím učitelem, tak ho otevřená mysl zve dál. Tak jako odsouzení posuzuje Božího syna jako špatného, tak stav otevřené mysli dovoluje, aby byl souzen hlasem, který mluví za Boha. Stejně tak, jako by ho promítání myšlenek viny poslalo do pekla, tak stav otevřené mysli umožňuje, aby se k němu šířil obraz Krista. Pouze ti, kdo mají otevřenou mysl, mohou nalézt mír, neboť pouze oni k tomu vidí důvod. Za druhé, jak odpouštějí ti, kdo mají otevřenou mysl? Vzali se všeho, co by bránilo odpuštění. V pravdě opustili svět a dovolili, aby byl pro ně obnoven v novosti a radosti tak vznešené, že by si nikdy takovou změnu nedokázali ani představit. Nic není nyní takové, jaké to bylo dříve. Vše, co se dříve zdálo být tak jednotvárné a bez života, nyní jen jiskří. Především je vše vlídné, neboť hrozba je pryč. Nezůstaly mraky, které by skrývaly tvář Krista. Nyní je cíl dosažen. Odpuštění je konečným cílem učební osnovy. Připravuje cestu tomu, co daleko přesahuje veškeré učení. Učební osnova neusiluje o překročení svého legitimního cíle. Jejím jediným záměrem je odpuštění, ke kterému nakonec směřuje veškeré učení. To v skutku postačí. Za třetí, možná jsi všiml, že seznam vlastností Božích učitelů nezahrnuje věci, které jsou dědictvím Božího syna. Výrazy jako láska, bezhříšnost, dokonalost, vědění a věčná pravda se v této souvislosti neobjevují. Byly by zde naprosto nevhodné. To, co Bůh dal, tak dalece přesahuje naši učební osnovu, že učení vedle toho úplně mizí. Avšak zatímco je přítomnost jeho daru zastřená, pozornost je správně zaměřena na učební osnovu. Funkcí učitelů Božích je, aby do světa přinesli pravé učení. Správně řečeno, přinášejí odnaučení se, neboť to je ve světě opravdovým učením se. Učitelům Božím je dáno přinést světu radostné zvěsti o dokonalém odpuštění. Jsou v skutku požehnáni, neboť jsou to nositelé spásy.